S příchodem impotence se mnozí zoufalci dávají na politiku v domnění, že tam dosáhnou postavení. Já jsem kardiak, na srdci mám díru, jako holka na hrdle stopy od upíru. Doktorka mi měří tlak, cholesterol hlídá, játra, máslo nesmím jíst, zkrátka je to bída. K ránu si dám aspirin, ačkoliv mám penzi, dávaj mi pilule proti hypertenzi. Nesmím solit, ani pít červené, jen špetku, přesto nechci poslouchat nářky starých dětků. Když mě začnou na hrudi šimrat divné nervy, otevřu si vepřové, dám se do konzervy. Čokoláda život sladí, jak říkala maminka, kakao tam nahradilo jen barvivost hovníka. Pro vnuky jsem koupil džemy s meruňkovou zálivkou a do dnes mám patálie s podrážděnou slidivkou. Chemické dál svinstvo snídám, jsem často na marotce, stát hod není opatrovna pro zmrzané důchodce. Karcinom je v každém jídle, co mám tedy lidé žrát. Dieta je dneska drahá, kde mám na ní prachy brát. Řekl jsem si, je za všechno, vykašli se na dobu. Tělo musí, jak se říká, zhuntovaný do hrobu. Až mě čert ochutná v hrobě, povzdychne si mordie. Tohle už se pak nedá žrát, je to samá chemie. Na penzijní fond povinný už se těší banka, hlavně aby nezahučel do tunelu Blanka. Když zaplatím elektřinu, vodu, plyn a nájem, skočím z mostu do Vltavy, o svět ztratím zájem. Důchod bude v automatu, no to je táto darda. Máš brda, tak mi budeš dělat bodyguarda. Mám řešení, milá mámo, myslete mým zvykem, zaplatíme politikům zájezd Titanikem. Sararara, sararara. Za přípojku vody platit, připrav dětku tretry, vezmem roha, než nám zdaní i půlnoční větry. Ronaldo, Čech i Rosický, s Messim trnou strachy, poslanci prýlivu budou hrát za naše prachy. Idioti za volanty, mindráky si léčí, ze vzteku, že malého mají a že není větší. Autem z Prahy po D1, víkendová doba, když přijedem s bábou z Brna, tak oktáme oba. Nimrode, můj, upeču ti dnes večeři srnce, očmejda mám za úspory 4 nerez hrnce. A kdyby nám exekutor sebral naší telku, tak ti budu v malým goce koukat na prdelku.